Čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z Skyrimu a minule jsme skončili tady, jak jsme vyšli z té jeskyně. A mi radil kámo, že si mám dát tu železnou dýku a štít odebrat. Prostě jako zloděj a ty jsou spíš na díky. Jo. A já bych přemýšlel, že bych si dal makie, obnova, takhle. Tak. A můžu? A jdem hrát. Tak. Dobrý. Teď půjdem za tím jeho strýcem. Pak nevím, co bude. Ty by nás někdy, myslím, měli napadnout vlci. Víte co, já si tu léčení oddělám, budu mít jenom díku. Takový víc cool. Takhle vypadáme. Jdeme. Máme vocasy. Tyjo, jak dlouho tam ještě půjdem? Máme jít semka. To je málo, to půjdeme chvilku ještě. Jo, tady jsou vlastně takový ty kameny. Tady si vyberu. Jo, teď tady jsou takový. No. Teď tady jsou takový. Teď nevím, jak to říct. No to jenom uvidíte. Vidíte tady tohle. Tak já jdu, ale ty nejdeš. Tady jsou, to jsou strážné kameny a tady si beru, jestli chci být mák, kámen válečníka nebo zloděj a já chci být zloděj, protože jsem ten. Jo, přijmout znamení. Tak vidíte to. Jdeme dál. Jdeme do Vorařova, nebo jak se jmenuje. Ty by nás měli napadnout vlci, si myslím. Co se týče. Jo, dík. Teď. Tady jsou ty vlci. Jsem to věděl. Sorry. Pojď. Vodo. Hajzlik. A vrčí kožešina si můžeš nechat. Vorařově, no, Vorařově. Jsme skoro tam. Máme drsnou postavu. Vorařov. Pojď, chceš promluvit? Nechceš. Strýček, dobře. Haló, strýčku.
jako nechlubím se tím, ale jako. Jdeme. Se posadím. Nějaká baba. Co to hazuješ? Viděli jste to? Co na mě tak blbě čumíš? Ne, není opilý. Přesně. Ale vezmeme si lektvary, náhrdelník, šperhák, vezmeme, prodáme, jo, to taky vezmu, to je všechno asi. Tak. Jo, tak jdem. Teď jdem semka. Teď půjdem do toho bílého průsmyku si promluvit s tím žádlem. Ukaž, jak je to daleko. Tam. Takže takhle musíme jít. Málo vydrže, jo. Tak. Jinak, kdyby vás tady tohle chození nebavilo, tak řekněte a já to budu když tak stříhávat. Nějak se s tím poradím. Pište do komentářů a tak. Jsem se lekl, kurník šopa. Jo, bílý průsmyk. Jinak já jsem jednou hrál za ty božné hávy, jak bylo v prvním videu, jsem se k ním přidal, jak jsem hrál to zkušebně. A my jsme pak útočili na ten bílý průsmyk. Teďka
teďka nějak zasprintujeme. Ale zajímalo by mě, jak budeme zabít draky, tak já ho zabiju díkou. To bude zajímavý. Zapomněl, co to všechno je. Jdeme. Ha. Co je? Což... Už jsme tady. Bílý průsmyk. Teď mám jít tady, si myslím. Stráže. Stáhneme dík, aby nás nepodezírali. Jdem. Jinak jak vidíte, ty titulky jsou český, ale někdy můžou být i anglicky. Tak nic s tím nemůžu udělat, no. Už jdem. Dračí síň. Tam trdám. Mlha, ale žádná zbraň není ukázána. Co se nějak buglo? Jo, takže ty přicházím. No, přicházím. Z ničeho. Pravdu. Blablabla. Čekaj, blablabla. Ty máš divný oči. Víno. Hop. Tádam. Jo, jako. Běž. Padej. Tak. Co mi dál? Co mi dál? Zbraně? Nic. Oblečení? Hele, ocelová zbroj?
No, tak jdem. Nějaký čaroděj tožto. Dělej. Má ty takovou laboratoř. Na očích. Já ho vzal. To nechtěl. Ups. Já jsem blbej. Sakra. Zkusíme tohle. Pokutu? Ne. Já to nechtěla vzít. Uvidíme, co se stane, no. Všechno mám. Nevím. Bak. Asi. Soselek kurník. Fuj. Čiko. Mám získat dračí kámen, jo? Jo. Tak já jdu, no. Čauec. Bleh. Já nevím, jak dlouho natáčím, ale uvidíme ještě. Se podívám, kde je ta mohyla. Až dosud. Ale zlatý. A hodně zubů. Dlouhý jazyk, černý, fuj. Tak. A jdeme. Tak. Já to myslím tady střihnu a dám to, až budu tam nahoře. Jo, tak. Jsem zpět za chvíli. Jsem tu zpět a už jsem tady u té mohly temných vod. A teďka tady myslím něco bude, to nebude jen tak. Temných vod. Jo, někdo tady je. Jak vidíte, nahoře je taková mapka. Ty červené tečky znamenají, že tu někdo je.
Doufám, že nebudu muset bojovat. Ty vole. Pojď ty svině, vole. Ha. Magie, ničení. Ne. Hop. Sakra. Tak. Pojď svině. Chtípni. Zhoř v plamenech pekelných. Je. Mám lepší. Asi. Kašlovecký luk, zlato. Všechno stejný. Ještě tady byl jeden. Zlato. Zhoř. Tak pojďme na ně. Už tady myslím nikdo není. Ne, není tady nikdo. Tak já myslím, že natáčíme už dost dlouho, si myslím. Nevím, nemám zaplý stopky. A v příštím díle bychom se mohli podívat do té mohyly temných vod. Hele, to hoří. A jestli se vám tady tohle video líbilo, tak dejte like. Jestli se vám toto video hodně líbilo, tak dejte třeba odběr. A jinak čau čau.